opouští ten dnešní zápas z původu, kterého dokázal uvolnit do dobré pozice. Ten balon mířil za sád a Vojmíra chytila. Ještě tam bude možnost vypálit. Atakovat balón a ještě tam je šance zakončit. Hudečka ten balón a tohle je za Fejrisa jeho centra. Vojmír chytil! Hodně z úhlu. Tentokrát to zkusil pravou nohou sám. Bude Buzil. A po ruce Provoda. Jeho centra byl výtečný a Bela Sila dokázal zachytit. Přesto je znovu šance. A slávisté Verona to je v tím jednou. Původním zákroku Bileho Svilara. Ještě jednou už tenhle centr Lukáše Provoda na Masopusta byl výtečný. A dokázal protlačit balón přes opravdu naprosto vědomá. Spodní pak určitě na masem do prostoru, tohle je Andrea Belotti a Aleš Mandous. Jsou všechno nebezpeční hráči na tenhle průnik, Olechána Žora a další set, konkrétně Lukáš Provod, který to zkuší. Asi rovná balón na Scylu. Nakonec dokázal vypálit, ale slávistů. Oskar. Masopusta zvyšují na 2-0. Svého a Roberta Wagnera. Tanta libertà per Lucas. Zali ve druhém poločase. Prova tenier. Na prvé stávnosti Luka Kroslubu. Vyvolovená provoda tohle je podbírem, který mířil za tíhy čela Vilasvila, který je plný sil. Jde do 16. a tohle skončí. Valbire netrefil. Oficiální Slavia doma dokázala porazit AS Řím 2-0 a vrátila italskému klubu tedy...